Takže, ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Untrend. Večer se nám to nějak zvrhlo. Schov to, to jsou důkazy. Už žádný důkazy nejsou. Nejsou. Je samej mír, kámo. Hej, vypadáš zajímavě. Vypadáš taky zábavně. Tohle je nejlepší způsob, jak se dívat ve tmě. Akorát vám to trošičku dá nemoce, ale děti, tohle doma nezkoušejte, hulení je špatná věc. Já myslím, že se toho za chvilku složím. My se vám ale radši ozvem, až vystřízlivíme. Až vystřízlivíme, takže za chvíli. Naschledanou. Nazdar lidi, já vás vítám po večerní akci Funtrend. Už myslím, že bychom měli být víceméně v pohodě. Snad. Takže, když tak, na kvalitě našeho komentáře to snad nic nezmění. Já už jsme teda začali, já jsem vám říkal, že bez vás jakože víceméně nezačneme, ale tak už jsme potřebovali se trošku někam dostat. Jelikož jsme už propásli dvě noci z různých nejmenovaných aktivit, takže se do toho hnedka pustíme. Když jenom tak lehkej ten tutoriál, abyste toho zase viděli, já se od toho nějak neodprostím. Ze stonu uděláte platy, ze dvou platů uděláte dva framey. Když dáte dva framey a Paradise. Když dáte shooter a když dáte shooter a boardy, tak uděláte supporty. A když dáte dva supporty, myslím, a jeden board, tak dáte, jo, tak máte pilíř. Prostě klasika. A uděláme to, jak to chceš udělat. Chceš mít aj mezi těma dvouma, jak kdyby pilíře má takhle tu. Jakože dveře uděláme, víš co, jak to myslím. Uděláme asi takhle dveře, že jo. Ale já to chci udělat tak, že tady uděláme dveře, takhle to uděláme dotočí. Jakože víš co, že dveře budou akorát ještě jedny tady, jakože víš co. Takže aby to bylo takový jakože zajímavý, no a já jsem si udělal toho málo. Takže ještě budeme muset něco dodělávat. 4. A budeme dělat víc pater, ne? No určitě. Tak já udělám ještě s tou dírou ten ten platformu. Teď jenom tak mimo záznam. Mimo psovi se něco zdá a on tady běhá a leží. Doufám, že jste viděli takovej ten... No to je jedno, to nebudeme rozvádět, to je jináčí hra. Ale ona prostě fakt spí a máchá nohama, jak kdyby běžel. No, nevadí. Takže, jestli bys byl o té dobroty, tak máš něco na práci. Jo, já tady už dělám ty platformy. Jo, ty, jasný, to by se hodilo a já začnu dělat stěny. OK. Stěny by se měly dělat z... stěny by se měly dělat samozřejmě z těch, z... Ale my nemáme dřevo, že? Máme. A jakože, bordy, jo, máme, dobrý, takže asi jich pár... Jak to, že nemůžu, a jo... Jasný, já jsem plně vytížený. Tak to hnedka spravíme. Brokovnicu se... Bordel tady. No tak já za to... No jak se tady bugujou, ne? Já za to nemůžu, to? Já nemám kam dávat hadry. Sekiru dám sem, no to by mělo stačit, tak. Asi jich pár naberu. No a že jo, budeme dělat stěny, takže ty se dělají z wooden supportu. A potom z těch frameů, že? Kde pa bude to s tou dírou? Tak ta ne, hnedka na tom vchodě, hned se podívám. Počkej. Já se na to musím podívat. Stone pillar a dva framey. Jo, jasně, pardon. Já jsem zapomněl, že tohle jsou ještě supporty, samozřejmě, takže... Supporty, pilíře a... Teď až framey a máte... Wooden wall. Nebo stone wall, respektive. Ale já nevím, jestli jde udělat vrata, víš co? Podle mě ne. Jako jaký vrata? No, jakože víš co, stone-ový, jak kdyby...
Počkej, já se na to podívám, nebo koukneš se na to ty, no já se na to kouknu. Doorway. A, ano, jde udělat. A ty se dělají z wooden dooru. Počkej. No, scrap metal, to potřebuješ level 2, máš ho? Jo, ne, nemám. Tak já udělám, takže tak wooden door. Tak je prosím tě udělej. Jo. Protože my jsme sice expili, ale tak zase já jsem si to dával spíš do survivalu nebo takhle, ale zase tak moc jsme neexpili, jenom tak, aby každý měl nějak ty zkušenosti nebo to, protože stejně budeme dělat to PvPčko, takže já zatím začnu dělat jenom stěny. Na co potřebuješ? Já ti můžu udělat ti, můžu ti udělat ty stěny, že jo? A jo, ještě potřebujem, tady scrap metal máme někde? Nemáme právě, že vůbec. No, tady máš šutry. Tak já ho udělám. Jo, dobrý, máš šutry? Mám. V pohodě. Tak, to by bylo, ještě tady momentíček, ale budeme mi stejně muset jít zase pro dřevo, protože ach jo, to jsem nechtěl. Tak jo, máme metal door. A pak budeme do toho muset udělat ty metalové dveře. Ježíš, to bude šutru, alespoň že my jsme jednou jsme resetovali nebo dvakrát server, aby fakt jsme nemuseli chodit někam dopryč, takže doufám, že vám to zase tak moc nevadí. Jo a hele, tady s tím, s tou dírou. No, tady, takhle. Takže tady. Jo. A tamhle. Tady a pak tady a tady. Počkej, jak s tou dírou, what the fuck? Na první patro, ne? A proč tam dáváš díru? A kam, jak bychom se jinak dostali? No, z boku uděláš tady žebřík, takhle vylezeš nahoru a budeš to dělat takhle jako dvojpatráky, pak třeba uděláš tady jeden žebřík, tady se dostaneš do druhého patra, tady se dostaneš do třetího patra, tady do čtvrtého, víš co, že to uděláme takhle, jsem to chtěl. Nebo jak ty to myslíš, tohle já jsem nikdy neskoušel. No, prostě takhle udělám tě wooden a sem si dáš žebřík. A jo. A tak proč na jedno patro bychom mohli takhle tak udělat. A jenom když mě omluvíte, já si nastavím nahrávání aspoň na hodinu. Tak to bude takový menší speciálek, ale uvidíme, jak to budeme zvládat tak. Tady jsou ještě ty, jo, ty dva supporty. No, došlo nám dřevo, soudruhu. Tady ještě, pardon, tady ještě máme nějaký teda ty styky a není jich zase tak moc, ale potřebuju dvě lepící pásky, ale ty myslím, že se taky nějak dají urobit. Tyhle, to jsem nechtěl udělat. Tohle je na ty, že na, no, tady tohle to je na most třeba, že, tak to můžeme pak někam schovat, nebo to zahodím k ničemu. Tak jo, jdu srazit nějaký prase, potřebuju kůži, jo. Jo, fajn. Takhle se děti loví u jeleni. Děti, pardon. Lidi, já říkám prostě děti, ale ono je to takový síla zvyku, když prostě do vás všichni valijou, jakože tohle se nemůže děti, tohle se nemůže, jak je to v těch reklamách, ale já to teďka nesmím podělat, tak. Tady to bude zavřený. Tady taky. A mezi tím, co můj kolega bude hledat. Žádná svině na obzoru. Já jsem takový blbec. No, nevadí. No, potom ty svině, už tě vidím. Porovnou dvě svině. Žádná svině na obzoru. A je to. Jde to z toho postavit znova, nejde, tak co to se omlouvám za mou debilitu, ale popadnu tady sekeru, takhle někde, tady co jsem mu dával, tak. No a ještě potřebuju plechovku, ale to se dá udělat, jo. A nebo ještě zajdu do města. Jo, zajdu do města, já stejně tady dodělávám ten barák,
Takže dokud nepostavíme ten barák, tak PVPčko nebude, takže asi vypadá to, že dneska to uděláme tak, že doděláme ten barák, že jo, dneska bychom to bychom tak mohli stihnout a pak se hnedka pustíme do toho PVPčka, protože mě už budeme pak možná nahrávat oba dva, takže se na nás může, takže se můžete podívat na jak kdyby z pohledu mýho a pak pohledu jeho, ale to bude taky blbý, nebo jak se vám bude chtít, že jo, když tak můžete napsat, co máme udělat. A tohle je sakra velký strom, nebo sakra tlustej, ty vole, ten je tlustej jak. Takže nevím, jak to budeme udělat. On, nevím, jestli Kotel bude nahrávat a jakože to PVPčko na ten svůj kanál. Jo, tak určitě budu. Tak to už, no. Ale bude to docela omezený, protože hard disk, jak jsi zaplněný a jo. Docela dost. No, tak já mám 1 tera místa, takže já bych nevěděl, jak to mám využít, takže. No, tak jak jsem říkal, Fraps žere hodně místa, že kotlíku, takže ono. No. Ono na nějaký to půlhodinový, hodinový videjko potřebujete 50 giga místa, takže. No a to přesně mám. Takže ono. Ale uvidíme, jak když tak to budeme dělat. Já se ti přizpůsobím klidně nebo tak, takže to by nemusel být až zase takový problém. No a co jsem teďka chtěl udělat? Jo, jasně, už chápu, už vím. Teď jsem chtěl udělat ty další supporty. To je nějaký rychlý tyhle ty zombíci. Máni mě dohnali, svině. V autě nebo co? V autě ne, když jsem šel pěšky, ale stejně. Jo, jo. Nějaký speed hacky měli určitě. Oni jsou nějací na speedovaní, no. Tak to by bylo, 4 pilíře. Wood? 4 pilíře a... Jo, jasný. Framey, já jsem zapomněl. Ale mám nemilou zprávu. Došlo nám kamení. Kamení došlo, jo. Jo, přesně tak, takže... Jo. Ty půjdeš. Ej, ty vole. Co? Kamo, jako tenhle to zombík to byl zvláštní případ. On mě kousnul, šel na druhou stranu. Vyrátil se, kousnul mě, šel na druhou stranu. A prostě... On byl zmatenej. No. On takový... Budu ale ubral mi dost, hajzo. Každopádně... Místo toho, aby jsem zabíjel prasátko, tak jsem našel jeden duct tape. Jo, tak to je... To se někdy vyplatí víc. Co vlastně ty chceš dělat? Počkej, máme... Žebřík. Jo, ten žebřík. On se dá najít i v tamtom jednom městě, on tam většinou bývá už udělaný. Takže... V tamtom městě, kde já mám barák, ale... No, ve Vyšakým, jak jsme byli u toho hnedka, u toho kempu. No, tam jsem teďko byl, no, tak tam žebřík nebyl. A když už tak těžím, tak bych si to mohl zvednout, že? Protože stejně, co s tím budu dělat s těma XPčkama. Takže... Každý pak dostane, nevím. O, jelen! Děláme to tak, že každý dostane 1 kulku a 1 zbraň. OK. Ne, ze začátku víš, co uděláme? Něco, co dává IKčka, víš co? Nebo... Ne, IKčka. Jo, něco, co dává třeba nějakou damage, nějakou odstřelku. A uděláme každý uděláno rádoby 10 kroků. A pak se otočíme a každý bude mít 1 střelu. Víš co, jo. Vždycky. A pak se budeme jakože střídat, to už je pak blbý. No prostě, to je jedno, každý bude mít prostě 1 střelu, že jo, 10 kroků, jak byly ty blbosti. A pak no, když přežijem, tak se zase vrátíme, zase 10 kroků a na teď se otočíme a kdo koho sejme. Ale to tak musíme. Já ti tady vyhodím šunku. A to musíme najít. No tak dík, ale já jako šunku nemám rád. Já nemám rád zvěřinu. Já tady poctivě jím, co jsem si vypěstoval a
Mám už... Tak já budu ten nelítostný masožravec. Protože já mám ještě tady ty tomato a musíme se jich zbavit, protože jsme říkali, že budeme velkovýroba kukuřice. A já už bych ho mohl sklidit, že? Aby nám, když tak zde vyrostla další. Tak jo, já tady mrsknu ten žebřík. Tak ho tam mrskni. O, je to. Se možná někdy vyrovnáme kvalitou jako... No ty vole, kvalitou určitě a za chvíli množství, hej, uděláme achievement, že tohle celý pole zaplníme kukuřici. Tak jo. Bude challenge. Bude challenge, ale tak to není zas tak těžký, že jo, mám u sebe ještě 5 kukuřice, to bylo 10 semínek, tam mám dalších 6. Tohle kdybychom zase sklidili, tak ono to jde celkem dost rychle. Tady jsme řekli, že mrkev ne, nebudeme mít tady... No to budu žrát postupně. Budeme jenom monopol, takhle, to bylo to slovo, které jsem hledal. Budeme monopol kukuřice. Co? Tak, já jsem našel teda už ty šutry, mohl bys jít pro další šutry, protože... No, tak já pro ně hned zajdu. Tam máš ještě jeden a když přijdeš ještě tam, ten jeden kopec, tak bys tam měl mít 1-2 hroudy. Jo. No tak a já tady mezi tím postavím teda ty... Rád potřebuju to. ...framey. Tak framey a co jsem to chtěl? Jo, tady. Pilíře. Jo, tady byly ty bolty. Co potom uděláme torčky vevnitř. Jo, to určitě. Ono, jak pak máte, že jo, ten scrap metal, tak pak už si můžete, nebo respektive jak máte šutry, tak už si můžete dělat, co chcete, že jo, protože... Prostě... Aha, mě to ještě nevíde, že? Ty dobré, já mám místa dost, ještě tady někam se mrsknu ten sleeping bag. To dáme až ty spacáky až do prvního patra, ne? Jo, určitě. Říkám, já už omezuju se na tutoriály, protože tohle jsme říkali, že uděláme takový regulární díl, takže máte smůlu, děcka. Zase jsem řekl děcka, ale mě už to nesere. Teď jsem řekl zprostý slovo, bože. Tak mi sem hodí ten pickaxe. To je, v Anternu jsem vůbec nenadával. Počkej, tady zeď. Tady, ale v jinakých hrách, ty vole, tam to sypu. Co chceš, ty vole, ten žebřík. Ne. Teď jsem chtěl plácnout sem. Chápeš to, že... Ach jo. To je tak neestetický. Architektura forever. No tak, ale jo. Jako... Fajn, uděláme to prostě tak, ale jinak pak už to budeme dělat na těch bokách, protože to vypadá fakt mnohem líp, protože... Prostě okay. Proto. A teďka ale já potřebuju, abys udělal ještě jedny dveře. Ty máš ten craftism na dvojce, nebo... Počkej, ty Dorwavy potřebujou craftism 2, jo? Dorwavy... Ty stone Dorwavy. Na jenom jedničku. A tak proč jsem to nedělal, hej? Na ty dveře potřebuješ dvojku. Aha, no tak uděláš dveře, no ale já nemám šutry, kamaráde. No, tak mi hoď ten krumpáč, ne? A jo, my máme jenom jeden. No. Podívej se pořádně, bez tak tam je ještě nějaký jeden schovaný. Se podívám, ale... Tak myslím když... si, že najdu bez tak hovno. Tak... To nepotřebujem, ale... Aspoň s tím můžeme pohnout našu zahrádku. Nope. Nic. Tak máme smůlu. Prohledal jsi fakt všechny česty. Já jsem vám dojem, že jo, jsem... Jo, prohledal jsem všechny. No to je jedno, tak jdi pro dřevo.
Okej. To budem taky potřebovat. Ty vole, tenhle shooter byl tak chudej, jak vole somalský děti. Tam vole, to bylo jenom jeden ten kamínek a pak jeden ten, ta hruda těch kamenů. Tak chudej shooter jsem teda ještě nevytěžil. No ale víš, že z těch roků, že můžeš udělat stony. Ne. Ty vole. Neříkej, počkej, to hnedka vyzkouším. Celou dobu, počkej, dáš rok do craftingu. Ne, ty vole, 3 stony, ty vole, to jsem vůbec nečekal. Oh. Bacha na to. Bacha progress. Na... Progress, we are making progress. Progress jak hajzel. Ej, ale tady mám 3 hroudy, ale já jsem plnej. Ještě tak jednu hroudu možná tak vytěžím a naskladanou. Zahodím lékárničku, jak seš na tom? 83% zdraví, ale to si pro tu lékárničku klidně i dojdu. Ne, tak já si tady s ním tohle z toho... ne, honem, voda. Umřu na žízeň. Kolik máš procent? 62. Já myslím, že tak 99. Aha. No, to by bylo horší. A tak všude nandete někde vodu, takže... Tak já se tak ochlastám, že vole. No, tak zdravá voda tady. Ze slaného oceánu, vole. Já to nechápu. Já myslím, že je to spíš jako jenom jezero. No, když se podíváš na mapu, tak... Jelikož je na severu, North Atlantic Ocean. A tak. A všude... Všude okolo seš tady na pustém ostrově, tak asi bych... Řekl, že by to mohla být slaná voda, ale jako já se s tebou hádat nebudu, jestli jsi viděl někde velký jezero, jak tady tohle, tak nějak klidně jako že jo. No, okej, no. A tak to je ta postavička fakt krutá, jestli si teda vybere. A já už pak se divím, proč vždycky potom, když se napiješ, tak ti strašně tak nabíhá rychle ta žízeň znova, protože... Asi jo. To je jasný. Teď mě něco vyhýlovalo o 5%, vůbec nevím co. Hej, kukuřice hýluje? Nevím, to asi ne. Já jsem měl 95% zdraví, něco jsem snědl a něco mě zhýlovalo. Možná i ta slaná voda léčí, ty jo, to jsem taky nikdy nezjistil. Oho. Ne, moment. Nebudeme to zas přehánět. Zeptáme se Jolandy. nebudeme to zase přehánět a... Já musím vyhodit něco. A teď nevím co. A nevyhodím nic, protože mám... Musíme ti najít už tu construction helm nebo něco, protože jako mě by fakt nebavilo chodit prostě slepej. Já mám torčku, ale nemám construction helmu. No, tak... Můžeš mě říct, co děláš? Vlátím do stromu. Jo, tak to je fajn. Pak ne, musí... aspoň ne holou ruku jako v Minecraftu, ty vole. Jo, no, to ty vole. Kam to musí být nějaký Rambo. Hej, ty vole. Taky ty, jak se to, Iron Fisty, jak? No. No nic, no, nevadí. Tak, co jsem to chtěl, já jsem chtěl ty... mohl bys mě, prosím tě, ať to nehledám, nadiktovat, z čeho dělám ty... No je, tak radši těž, já si to nandu. Tak, máme stone doorway a ten se dělá z stone window a stone supportu a stone window se dělá z stone doorway a stone supportu, what the fuck? Jo, jas. What the fuck? Hej, to, chápeš, jedno se dělá z toho druhého, ale jak to mám vycraftit, mě řekni, jo. Už to vidím, milion záložek v tom prohlížeči. Já jsem, no já to tam mám asi takhle tak rozhozený, ale prostě já nevím, jak to mám. How to make wooden doorway, wooden wall a wooden support. No, ono je to stejný, já vím, já jsem si říkal, to byl můj menší zásek, to se vám omlouvám, ale já jsem myslel, že... prostě... Já, ty vole, to... Máme to dřevo, pane? Už je kradu, aha, to jsou roky, tak to nechci.
potřebuju ty. Kam zdal? Oh, máme to. Tak to by bylo. A... Počkej, tohle drupnem, to nebudem potřebovat. Ježiši, tady je bordel. Ježišmarja, podívej se pod sebe. Tady rapuju tlačítko drop. Tady je. Nemusíš je rapovat, stačí kliknout CTRL a ono ti to tam napíše drop out. Nech toho za drop. Ten server zde úplně z toho. Takže, tam byl jeden wooden support a jeden wooden wall. Takže budeme potřebovat, tak. A tak. Ne, prdlajs. Chybička v Matrixu. Jeden pilíř. Když zkombinujeme jeden pilíř s dvouma framama, tak máme wooden wall. A když zkombinujeme wooden wall... O to, co to bylo? Já s toho rampám to nic. A když zkombinujeme... Ne, z toho se dějí framy, to jsem nechtěl. No, tak to budeme taky potřebovat. Budeme potřebovat dva roky. Tak, tak. A tam byl jeden wooden support, nebo dva wooden support. Den support a wall. Mám to, ty vole, genius. Wow. Genius. Ale ty budeš muset udělat, tak už se podívej, jak se dělají dveře, protože já na to nemám skill. Já je tady mám. Tak to je fajn, tak už jsem hned palácní. To mi dělal předtím už. To bude obrněný palác tady tohle. A už bys mohl začít dělat ty torčky. Jelikož šutru, myslím si, že máme teďka víceméně než dost. Ale hej, ale proč... Já nechápu, proč... Ne, to je škoda slov, teď jsem se tak... To je tak těžký, vzít ten stack, kliknout levým nebo pravým, já teď nevím, kde je levá pravá strana, a zmačkneš na CTRL a celý ten stack přenést do tady téhle... Raz, dva, tři, čtvrté bedny od... Teď nevím, jestli zleva nebo zprava, asi zprava. A dát tam ty pty, děkuju. Protože... Takovým bordel už, no tak tady si bordel udělal můžem, ale jestli mě tohle uděláš v baráku, tak se stěhuji. Ty vole. No ale zas, když se podíváte do pokoje holce a chlapovi, tak poznáte ten rozdíl, ale zase, když se podíváte na plochu holce a chlapovi, tak poznáte taky ten rozdíl. Chlap má takový pořádek na ploše. Jo no, když to slovo mi stačí jenom když... Když jsou jenom fotky pracovní mé matky na ploše. No, přesně tak. To je prostě celá plocha zasraná, potom se to bootuje asi 6 minut. No, přesně tak, o to mi povídej. Počkej. Tak nabereme si nějaký ty. Každopádně já vezmu nějaký sticky a ještě bolty a uděláme ty torčky. Not lift, no to pak vyřešíme potom. Teďka jsme v dělnické fázi, takže nás omluvte, akorát sice to nebude nic takového záživného, ale tak nechtěl jsem vás připravit o stavění našeho exkluzivního baráku, takže... Ještě bude garáž. Ještě bude i garáž a tu uděláme taky betonovou. A bude libová. A pak to celý oplotíme elektrickýma plotama. Potom co nájdeme generátor. Ne, elektrický ploty jsou k ničemu, stejnak to je... Teď jsem něco chtěl a už jsem to zapomněl. Ježiš, ta moje hlava děravá, ty vole, já už fakt přestanu asi pít, vole, moje boskový buňky umírají v nesčetné množství. Já už jsem fakt zapomněl. To je masový vymírání. Masový genocida. No. Ne, proč dělám furt ty framey, já je nechcu. Já prostě vždycky, když dám nějaký item do inventáře, tak já ho prostě musím překraftit. Mně nejde o to, že teďka k tomu musím dát prostě ty boardy, ne? Já to prostě musím překraftit. No prostě musíš. To prostě to nejde jinak, to musíš. Ježíš, já jsem jich udělal 7. Já jsem jich chtěl 6. Vražda. Teď budu potřebovat 2 stony, ne, dobrý. Už jsem se lekl. Cannot lift, ty vole, já ti nakopu. Zahoď tu sekeru, vole, teď k ničemu nepotřebuji. Ach jo, to je šílený tady tohle craftění. Ty vole, mě se o tom v noci bude zdát, máma pak ke mně ráno přijde a ty jsi tady řval a
něco o nějakým dřevě, o kamení, že padá, ty vole, já už to úplně vidím, vole, noční můry, vole. No pořád lepší, než mít můru noční se Slendra nebo s Amnísky. No, to věřím. To pak nejlepší, když takhle hraješ si a teď ti někdo vrazí do toho, že jo, do pokoje a bez zaklepání, tak to ještě jde, ale pak když ten dotyčný člověk po tobě chce, aby z noci někam zašel. No ale to se mi jednou zdálo, že normálně prostě jsem ležel prostě v posteli v mém pokoji, nikdo nikde, jo, prostě tma a najednou prostě tam, nevím, se podívám doprava, ale prostě tam na mě čuměl ten Slender, vole. A prostě já byl úplně mimo, já nevěděl, co dělat, tady jsem se zbudil, tak jsem se podíval do toho kouta, kam jsem se koukal v tom snu a tam naštěstí nic nebylo, ale naštěstí nic nebylo, jole. Ale radši jsem prostě zalez pod peřinu a... No, ty vole, to chápu, já už jsem sice, mě už se nezdál horor strašně dlouho, ale já na to mám fígl, já vím, jak se z toho snu probudit, když se mi nechce, já si už umím vybírat sny, tak děje se to v tvé hlavě, že jo? Tak to stačí jednoduše, ve snu zavřeš oči, pak je otevřeš a já kdybych se zase probudil prostě zpátky a já si takhle vybírám sny, ale teď už to moc krát nedělám, protože většinou se mi to jako, já si nechám už dát jenom hezký sny. Jo. O pivu a... Jo, o nějaký lady. Jo, o nějakých těch ženských těch, počkej, je ženská vůbec postava v tom Unturned? Já myslím, že ne, že jsme jenom chlapi, divé. No, to je diskriminace. O můj bože, to ne. Co? Gej. už úplně. Možná jenom v tom goldu, víš co? Za těch $5. Shit. No, asi jo, už. Tak vidíte, za ženský dneska platíte všude. No, jasný, jo. Tak. Můžeš mi říct, proč... Jo, my budeme dobrý. Ne, už mi nic neříkej. Ale já jsem udělal zase o jednu stěnu víc, než jsem chtěl. Počkej, já nevím, já se... Ježíš, teď ten recept jsem dělal asi 4x a už jsem zapomněl zase, co mám udělat. Já říkám, já už přestanu. Největší lež Čechů, to je moje poslední pivo, jdu na jedno. Já potřebuju teďka support, jeden, ano, tak. Ten. Bacha, aby to nebyl copyright od Virabellers. Ježíš Maria, bože, oni mě zavřou, co budu dělat? Oh my god, run for your life, they're gonna catch you. There is no hope, there is no escape. No escape for you. Já jsem... Genius. Počkej, ale... Chceš tady mít tu no ale budem to muset udělat, jakože chceš to udělat tak, že bysme měli, víš co, stejnak to sem musím tady udělat ten průchod, chceš to mít úplně otevřený, nebo tam chceš mít ten průchod s těma dveřmama? Pojď sem, uzlíku, kotlíku teda. Chceš to mít takhle? A nebo jakože prázdný bez dveří, jakože, nebo, víš co, takhle, že jo, s dveřma samozřejmě, a nebo tady prázdný a až tady ten předěl. No, ale takhle to ne. Mně se to nelíbí. To je takový úplně stísněný, taková klaustrofobie mi úplně nabíhá. Ty máš klaustrofobii? Ne. Naštěstí, nebo možná, já nevím, já jsem nikdy nebyl v stísněným prostoru. Já už roky nechodím na záchod, abych nemusel chodit do místnosti menší než 1x1 metr. No a co když tě přepadne to? Co? Tak co když tě přepadne vyšší potřeba? Vyšší potřeba? Já ti to řeknu takhle, na vyšší potřebu ti seru. Ne, když mě přepadne vyšší potřeba, tak... Třeba v obchoďáku. V obchoďáku. No tak v obchoďáku je otevřený prostor, tam se nestydím, že jo. Já myslel doma mám zahradu, takže tam jsem taky. Ježíš ty vole, kam se tahle konverzace ubírá, to už
pryč, pryč, nic to není pravda. Nic to není pravda, kdo mě nande, tak se může podívat na mou zahradu, jediný exkrementy, které tam budou, tak po psech. A fakt slibuju, je to od psech, já za nic nemůžu. Mám už sem položit ty sleeping bagy? Ne, jo, mohl bys. Kdybych náhodou teďka umřel. Tak jo, ale oddělenou ložnici. A proč? Pro jistotu. Pro jistotu. Jo, taká invisible zeď, ty vole, puste mě tam. Ne, počkej, co jsem chtěl, ne, mně se to fakt tady nelíbí, nemůžeš to vydrbnout, tady tohle. No můžu. Ty vole, to má 1600 životů, to budem dělat týden, vole. Ale tak to se zničíš za pár minut. Jej! No, tak a budeš muset udělat další dveře, kamaráde. Tady, počkej, uděláme tady děje, co jsem chtěl teď udělat. Sem jsem chtěl položit zeď bez dveří prostě, tady takhle. A co tady mám udělat, tady to mám nechat, tady to nechám taky tak volný, já na to kašlu. To bude tvoje místnost. A já budu bydlet nahoře, víceméně. A nebo to ještě prodloužíme, uděláme to 2x2. Jako, ale tak to bude muset tady tohle, ne, nebudem to bourat, prostě někdo, já budu spát nahoře, nazdar, tady udělej dveře, ale ježiš, to je tady, znič to, vole, nemůžeš to položit na bok. No, můžu. No, tak posluš si, ale budeš muset udělat novej. Tak já ještě jeden duct tape mám. No, už jsem ti chtěl pomoct. It's hammer time. Stop, hammer time. Počkej, ale kde mám čutorku? Ne, ukradli mi, dobrý. Počkej, korny si dám sem a čutorku sem. Počkej, my už jsme, hej, ono nám to ještě nevyrostlo. Ne, já jsem si, no už mám poslední. Už mám poslední kukuřičku. Nende, opít ta kukuřica, to by bylo krutý. A třeba bys to, dostal popcorn. Popcorn? Bez tak to půjde. A... Pučně jednu kukuřicu, třeba fakt z toho půjde ten popcorn. Ty tady máš ještě v zásobě 6 kukuřic, tě jednu tady z ní vezmu. No tak vyhotňou. To je prasečina, ale... To je jak kdybys tu kukuřicu vle vyráběl, jak vždycky to hledáš a než to vyhodíš, tak... No vlastně. Tak nic, no. Nebo z těch semínek, že by to šlo. To by asi logicky není. A tak popcorn asi nebude. No, ale to je škoda. My jsme si mohli sednout někam a dívat se na video na nějaký romantický. Třeba na masakr motorovou pilou. No jistě, to je velice romantické. Ej, nebudeš tomu věřit, ale já když se dívám na jakýkoliv horor, ať je sebehorší prostě, a dívám se na něho s kamošem, tak mi on prostě vždycky něco k tomu tak řekne, že... Jo, že se začnete gebit. Nechutně. Víš, jak bylo tamto, jak ono honil ho v tom prádle a že usekl mu tam tu nohu, nebo co to bylo? No. Tak kamoš takový, no a teď to budu muset prát znova. Prostě já takový keci, prostě. A jak ho tam pak věsil na ten hák, tak on nejlepší, no, sušený maso je nejlepší prostě. Ale takový prasečiny. Ale já už se dívám na horory jenom takhle s duchama nebo něco, protože teďka co už to je, tak to jsou samý krváky o ničem, takže. No, to mi stačilo se jenom podívat na ty trapky v Savu, těch 10 nejlepších. A počkej, prostě pak jsem nejedl celý den. To neznám, nebo počkej, jakže se to jmenuje, nebo Sav. Co? Savo. A jo, naso, jasný. Já si říkám na nějaký Savo, ty tady říkáš na pětku Savo, nebo co? Tak říkám si Sav. No jo, a tak to bylo, je to sranda, no. Nejlepší, jak tam bylo ten jeden díl, a teď nevím, kolikátka to byla, to už se v tom ztrácím těžce. Ale nejlepší byly ty první, ty dva, tři díly.
Ale jak oni tam pak ke koncu, oni museli celou dobu spolupracovat, že vždycky se to prostě muselo udělat, takže oni museli spolu spolupracovat a pak musel každej dát, myslím, půl litra nebo litr své krve. Jo, to je... Aby to, a pak prostě ten borec se tam dostal, jo, jsem poslední a teď ty vole, aby se to otevřelo, tak potřeboval dát 4 litry své krve. Hodně štěstí, kamaráde, když dospělý člověk má u sebe, myslím, 4 nebo 4,5 litr krve. A, nebo 5 dokonce, myslím, ale už, myslím, půl litrovou ztrátu člověk, náhlou půl litrovou ztrátu krve člověk přežije a víc jak půl litr už je to prostě smrt, takže, nebo za chvíli, že jo. No vlastně, no. Takže to přeju hodně štěstí, no nic, ale... Jak nerad pouští své zajece. Jo, no. Počkej, kde máme ten žebřík? Tam má ty kamery prostě a... Ten, počkej. Ještě má ten popcorn u sebe. A jo, ty jsi ho dal... Kam zdal ten žebřík? Někam, musel jsem ho zničit, jako tady tam. Potřebuju jeden stick. Tak udělej novej a zkus to dát na bok, to bude taky lepší, když to... Já nevím, tady ty vole díra ve střeše, bože. Architektura level milion. No jistě. Počkej, já si natoním svou brokovnici. Mám si tam 7x zoom. Ne, tak na brokovnici, fakt ne. Nemáme ten red dot, ale já jsem ho asi vyhazoval, že? Ty jsi řekl, že takovou chovinu brát nebudeš. No. Ach jo. Tak jo, na jakou stranu? Na pravo nebo na levo? Víš, to je jedno. Já jsem levák, takže na pravou. Fuck the logic, fuck the police and fuck the politics. True story, bro. A já si teďka udělám, mám 25 klotů, takže jdeme dělat. No, vypadá to přijatelně. Tak. Takže ještě jeden, jo. Tak, dáme si obvázky pěkně. Tak to by bylo. Kýlo by bylo, obvazy, jo, ty by byly, ještě máme jednu lékárničku, tu schovám, jak seš na tom, 85? 93%. Aha, tak. Akorát asi chcípnu brzo na žízení, mám 73%. Musíš pít, musíš dodržovat pitný režim, běžte napít té slané vody. Tady mám ze studny, která je prázdná. Jo, to je ještě větší, no. To je ještě větší logika. Já už jsem to několikrát říkal, párkrát už jsem to říkal, poděkoval jsem za to, že prostě můžeme si takhle brát ze studny, to se mi určitě hodilo. Ale prostě, vidíte to, koho by napadlo prostě, jo, půjdu ke studně, vole, a naberu si prostě vodu z prázdné studny prostě. To tam bereš ten písek. No ještě. A tak proč ne, a tak jasně, ne, teď si řeknete nebo to, ale... Nebo cuzu tu hru, jo? Je to jenom prostě hra a to máte to stejné, jak kdybyste měli, hele, dvouhlavně má brokovnice. A další? Jasně, nemůžete udělat žádnou hru úplně realisticky, protože vždycky to bude takový, že tam, pokud byste měli udělat úplně realistickou hru, tak... Tak se s tím nadřete asi pár let. No, ty vole, ale byl by to úplně takovej, a moc lidí to nemá rádo, každý říká, udělejte něco, co je realistický, ale sami nějaký simulátory, nebo prostě něco takového. World of Tanks, Swiss, nebo respektive War Thunder, teďka, že jo, Ground Forces, ale pak prostě všetci pak nadávají na, on mě one shotnul, že jo, zabil mě na jednu ránu, ale ono to tak bylo, ve válce to bylo prostě tak, kdo dal první ránu, tak většinou prostě vyhrál. No jasný. Takže jako, a to je těžký udělat víceméně tu, víceméně prostě realistickou byt. Tě nebudeš používat? Ne, ta je úplně k ničemu. No okej, tak já si z toho vezmu ty náboje. No ale já už jsem je všecky vybral. Kruci. Já jsem si říkal, kdy na to přijdeš. Teď jsem zbudil pejska, ale tak potřeboval se zbudit náhle a rychle z těch svých snů. Běhacích, ale vypadá to, že kukuřice nám nějak neroste. A ona vyroste za minutu. Co jsi udělal z naší kukuřici?
Otrávil se Mickey Anidem. Anidem, počkej, a myslíš, že jde udělat i ten? Podívej se, jestli jde udělat takový ten poklop. Podívej se na to Stone Window, jestli to jde udělat. A jestli to chce taky dva craftism. Level 2 craftism. Tady dám stěnu. Ne, nedám tam stěnu, protože potřebuji pilíře. Tak jenom level 1. Myslíš jako Stone Window? Jo, Stone Window, takové ten poklop otvírat se. Budeme mluvit nářečem, ale já to neumím, já jako. Já se podívám, co je ten rampár tady. Jsem moravák, ale... No nic, já jdu udělat pár pilířů. No, tak asi jich pár neudělám. Hej, nemáš někde stony, nebo dáváš někam stony ještě? No, já stony i nemám, ale myslím, jo, 23, že by tady... to bude stačit, dobrý. Tak někde jsou. Mám, ale víc už jich nemáme, takže budeme udělat akci hon na stony. Tady máš na ty flint, jo, to jsou ty posty, jo. Počkej, jak jsou se to dělalo? Ježiš, já nevím už, jak se dělá nový stony. Jo, už vím. Já jsem prostě fakt... Teď prostě celý let's play jsem skoro dělal, a, nebo let's play celý ten a ano, uděláte si support. Tak uděláte si 4 supporty. Říkám 4, ne 3. Můžeme udělat víc, ne? Bude potřebovat 8, 10, 12, tak. A pak si uděláte z toho 6 pilířů. Právě, co bychom ty okna mohli jako by to, jako protože to... Samozřejmě jenom ten rám, tak si musíte udělat... No, musí se udělat, že jo, na, jak kdyby na dvě... Ten wooden shutter. Jo, no, tak to je taky práce pro tebe, protože jako... No, jasně, jasně. Já potřebuju čistý stony. No, ty jsem právě, že teďka všecky... Mám jich 12. Ne, prostě, rozjedem se, každý veme nějaký auto, ale my zde máme jenom jedno a prostě... Já nemám ještě pickaxe. Každej zebere půlku auta. Máš pickaxe u sebe? Nemám. Aha, tak to mám já. Tak, jak to uděláme? Mám jít, já budu na dřevo a ty pojedeš na průzkum na... Já se nechce jezdit. OK. Tak já si tady... Tak to by bylo. Tak. A jo, já jsem toho víc nemohl uníst, že jo, jasný, takže... To dám radši do quick inventáře. Tak to by bylo, tak a já si teďka tady... Tady si všechno vyložím a půjdu do... Tady do toho prvního, abych to nemusel hledat, tady dám ty stony. Sem dám ten wooden wall, kdybych hledal wooden wall, tak už ho mám jeden v čestě, jo? Jo. Tyky ty zahodím, ty taky nechci. No, a máme u sebe 4 kila, no a tak můžeme. Nemůžeme, máme sekiru? Máme sekiru. Ej, už nám vyrostly kukuřice, jdeme sklízet. Než nám to říkám, že vyrostou o minutu později. Než nám to zombici sežerou. Tak. Uděláme. Ne, kašlem, no hej, já, to by se fakt někdo musel hodně nudit, ale já to fakt dělat nebudu, abych zasazoval celý to pole kukuřicí. Tak já se nudit budu. Tak jasně, pak si vždycky zapni server a... No... Kolik pas toho máš těch, to, těch no, sídů? Tak z jedné té liny jsem měl 30 těch. Mkno. Já to budu dávat do jedné řady, aby jsme to mohli vybrat. No jenom z jedné talajny, kdybych to pozbíral celý, tak... Tady jich mám 7. Počkej, tady už wood, a jo, tady nemůžu. Jasně, tam není. Tráva. Ne. Smoke weed everyday. Smoke weed everyday. Ej, ale akorát... Další někdo se mě ptal na nějaký ty achievementy, ať udělám na to tutoriál, ale tak to je k ničemu, protože co z toho, že jo, tam když si tady zmáčknete shift a tab, tak se vám tady ví, můžete si to všecko úplně krásně najít. Jediný achievement je, že když přijdete tam ten velký most, hned vám to ukážu kde, o, tady a... Já vím ještě o těch dvou, no. Tam ten Alberton, ne, prdlaj to nad tím, ten Confederation Bridge, tak ten když přejdete až tam jak kdyby dozadu, tak...
tam dostanete, že jo, ten achievement, a jinak je tam něco Be Really Good Guy, to nevím, co je, Be Really Bad Guy, to fakt taky nevím, co je. To prostě asi musíš někomu... Ten na PvPčku, jako. No, asi jo, a to musíš asi, nevím... Zabíjet lidi. One-shotnout někoho, nebo já nevím. Kamošovi na dalším serveru, nebo na jeho respektive serveru, tak já jsem mu ukradl auto, vzal jsem si nějaký potřebný věci a teďka tam u něho kočuju. A vždycky jak zapne server, tak se tam připojím, teďka hledám ještě dvě explosives a jdu mu vyhodit jeho barák. I když nemá zaplý PvPčko, ale myslím, že ta mina na to neřeší, podle mě, nebo co myslíš? Já nevím, prostě podle mě to je explosiv jako explosiv, no máně granáty taky fungují, když není zaplý PvPčko. Jo, ale jestli ti to něco udělá nebo ne. No, to jde zjistit jedině pokusem. Jo, takže, jo, a potřebuju ty bolty, aby se mohl udělat ten šatr. No, tak na to potřebuješ kamení, kamaráde. No, ale teď, to jsem byl na teďko na kamení. Ještě mám 11 kilo, tak to tady pokácím pár stromečku. Fuck nature. Teď jsem chtěl říct future, ale tak fuck future můžete taky, takže... Jak v tom, hej, možná, jestli se budu těžce nudit, tak budu dělat let's play i na ten, Don't Starve, jestli to znáš. Jo, Don't Starve. Ale nevím, je to tam takový, celkem o ničem, já jsem přežil, myslím snad 100 něco dní, ale pokud mě to vůbec nebavilo. Já jsem si myslel, že jsem to vůbec ještě nehrál teda. A ale jsem jako měl takový období, než jsem si koupil nový komp, že jo, a než jsem začal nahrávat, tak jsem měl takový těžký období toho, že jsem nevěděl, co mám dělat. Takže... Počkej, já nemám žádný jídlo. Jo, mám, jo, tady. Moje oblíbený rajčátka, budu mu popat. Tak to by bylo. Tak... Ne ti můžu vypočítat, kolik bychom dostali těch semínek, že jo? Tak to máš 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 20, 23, 26, 29, ježišmarja, 32, 35, 38, 42, 45, 48, 51. No a teď krát dva, takže něco 100 semínek bychom z toho měli. Ty vole. No okay. Dobrý, já jsem donesl polena. Jsem Rambo, protože jsem sebou do baťušku vzal 3 stromy a zebralo mi to jenom 10 kilo zátěže. Tak jo, už mám ty wooden shutter. Tyhle, ty budeš mít víc dřeva než já na svým servu. Ne, nebudeš, tam mám 160. Tak to by bylo. A teďka já ještě musím podělat ty pilíře, nemohl bys mě vyhodit trošku toho kamení. Ne, dobrý, asi tady. Tady mám ještě 12 stounů sebou. Já mám taky u sebe 12 stounů, tak. Já nevím, kolik těch pilířů budu ještě potřebovat. Peníze nebo život, tak to radši život. V dnešní době. To ano. To byl takový slabší vtip. To se ani nemusíte zahrát Crysis. Tak to by bylo. Takže a teďka zase zábavná část. Ne, musíme něco udělat. Nepůjdeme do té, do militérky basky, ať máme nějaký ty zbraně. Jo, tak můžeme, já se ještě musím odložit, protože... Protože mě už to nebaví těžce stavět a už asi hodinu děláme jenom tady tohlensto. A stejně za chvilku to budou muset tipnout, jelikož psi budou chtít jíst a... A já si na cestu sebou vemu 6 těch. Tak. Počkej, někde to uděláme, hej, já na to kašlu, dívej, já to celý sklidím.
A... Půlku si sebou vezmu a půlku předělám na zase semínka kukuřičný a bych náhodou umřel. To bude stačit. Kdyby něco, semínka jsou v poslední bedně. No, ok. Už máme 36. Ještě jich přidáme. Ty vole, tolik žerádla jsem neměl. Já jsem si tam vždycky žil, vole, z jednoho... jedno rajčete na druhý. No měl jsem 20 rajčat, ale pak myslím dvakrát mě to tam ti zombici sežrali, takže jsem byl zase na ničem. Jasně no. Zombici jsou svině. A já nevím proč, teď. Co jim ty rajčata udělali, co? Ale oni to ani nepotřebujou jíst. Ať si uvědomují, že už jsou mrtví, sakra. Oni jíst nepotřebujou. Proč máme dvě sekiry? Jednu používáme a jednu ty. No, tak takovou odpověď jsem teda fakt nečekal. Když tak, zbyly ti nějaký šutry? Jo, už to vidím. Jsme dal česky. No, tak. Říkám ti, když zebereš celý ty styky, tak v čestě se ti to může stakovat do nekonečna, takže... Jo, ok, pojde. No, chill, jasný, promiň, já jsem už trošku agresivní, já už jsem dlouho nebyl na záchodě, nechtěl jsem říct v hospodě, chtěl jsem říct na záchodě. Neujíždíc. Já neujíždím. Ne, ty popojíždíš, máme 50% benálu, nechceš, tam bude nádrž. No i stačí. Jo, tam bude nádrž. Navíc na vejce. Doufám, že pro tebe nadnem to noční vidění. Doufám, že vzal ten klíč. Klíč? Navo, teda klíč, tamto na opravování. Musíš boutorčku? Jo. Jo, vzal. Tak já se najím, napiju za jízdy. Není tady to, je zde tam purification, zatoč. A vím, že je tam tady. No, já vystoupím. To vyrabuj rychle, já budu krýt záda. Už si tam jdou. Ne, už mě jdou zrejpovat. Jo, střel, aby naběhli sem všetci, vole. No jistě, stejně budou jenom po mně. Šetři s tím. A tak broky se dají, no. Oj. Ne. Do prdela jsem bez broku. Run for your life. Ježíš, safety, vole, zasraná safety, vole. Tak, a je to. Takový vybarvení tady. The party hard, všichni prostě už to vzdali. Našel jsem ty tabletky proti nákaze, to se nám určitě bude hodit, tak to by bylo. Jdem. Máme mapu, to nepotřebujeme, ty to nebude nefér to PvPčko, vole, ty to tady víceméně znáš na spaměť, já takový pařmen zas nejsem. Tak já taky ne, tak já mám prostě pamět. Tyba, jestli já nandu hned tu snad, ne, to bude, každý fakt dostane to auto, vole, a... Hurá, vole, na ten, na military base, vole. Bude rush military base jak nikda. Moje. Nope. Tam si vzeber to světlo klidně. Ty vole, to bude škoda těch XPček, kdybych to mohl mít na tom svým serveru, vole, jak by skákal 2 metry. Do výšky, 131, tak co si vylepšíme? 210. Tak. Jako, my se budeme zabíjet tak, dokud každej se... Dokud se prostě nevynulujem. Jo, no. A kamoš tady není, nebo... Já už ti říkám kamoš, ale tak pan Kotlík, tak... Ten to, ten... Počkej, dám si morfín, že jo, ten...
Jinak toho moc nedobíde, nebo kolik dobí morfin? No, moc ne. Ne, dobrý, já už jsem myslel, že mám šely. No, už jsem tě chtěl zachránit. Mám sám, no, jedeme. Chtěl jsem jenom říct, že pan Kotlík asi nehraje tak nějak na XPčka a mně se nabídla teďka ta dobrá šance, že si fakt tady můžeme zahrát PvPčko a bude to takový i celkem prostě zajímavý. Jeden, dva party si vždycky řekneme, jo, jdeme prostě, že jo, střílet nebo tak a prostě vykašleme se na nějaký XPčka nebo takhle, takže to bude určitě super. Bude fun. Bude fun. A zase někdo na mě myslí. A o co, že jsou to psi, skrz to, že mají hlad. Pak musíme zajít do toho ještě města, protože tam bývá ta C4. No, tady jsou taky explozivní. No, to jsem viděl, už jsem je zebral. Já jsem takový pyroman. Flash Hider, to je co? Oh shit, on prostě jako... Jo, to je na PvPčko, Flash Hider. To je co, to je... Tak když vystřelíš, tak nebude vidět odkud. Jo, to je... Takže tlumič, že? Tlumič ne. Ne, to, jo, to je, jo, jasný, ten, jasný, tlumič, ten tím, tlumí hluk, ale ne, prostě ten výstřel, to světlo, ale ten flash hider, jasný, a teď taky ty vole umím anglicky snad, ne. Našel jsem to, to je jako schovávač světla, když vám to tak přeložím. No, z toho záblesku v podstatě. No, jasný, našel jsem úplně rozbitý policejní auto. Je rychlý, teda policejní vojenský. No, tak 50 kilometrů, no, ale vydrží docela dost. Tak jasný, ještě, aby to bylo to vojenský. Ale není toto dlouhý, ten takovej, ten, víš jaký, je normální auto. Není to ten transporter. Ne. Mám pro tebe mapu. Mapu nepotřebuju. A potřebuješ, abys nebrečel pak, že já jsem neměl mapu, nevěděl jsem kam jít, vole, na PvPčko, tak dostaneš, každej dostane jednu mapu. Já jednu mám k sebe. A pak odevzdáme nic, ne, dostaneš mapu, dostaneš baterku a to je všecko, co dostaneš a jinak se pak rozutečem a dostane každý auto s 20% benzínu. OK. A nebo to uděláme, hej, další explosives. Ty vole, kdybych to měl na tom svým serveru, tak už bych házel toho svýho kamoše do povětří. Tak jenom to tady vyrabujem. Co je MRE? Jo, to je univerzální jídlo, to ti sníží hlad i žízeň. Jo, jasný. Takže něco jako zabalená polívka, jo? No, ono je tam víc věcí. Máš tam třeba, oni se dělají normálně, že máš tam jako třeba určitý jako počet čísel jako těch různých variant. Jo, já vím, jídlo. jasný, ale... Říkám, tady je to něco jako polívka pro tenhle ten, protože polívka ti taky dá hlad a již žízeň dolů. No, dalo by se to tak říct. Akorát by mě zajímalo třeba, kde si víš co rozdělá, protože jako ne, nemá vodu jako u sebe, kromě čutory. No. Tak třeba tam si můžeš v tom armádním jídle, tak tam máš normálně prostě nějakou limonádu a tak. Počkej, jo, to nejseš ty. Já jsem tady viděl mrtvý zombíky, tak jsem myslel, že za to můžeš ty. Já ti chci dát tu mapu. Já ji mám. Bipod, ten jsem neviděl, to je taky co? Rail Mountain Bipodular. Co je bipod? No tady máš tu mapu, no vzal si, no, vem si tu mapu a já se podívám rychle, co je bipod, protože to fakt nevím. Bipod. Is achievement from location, bla bla bla, can be added to firefall. Tactical achievement, co ono to dělá? When attached greatly reduce recoil on the gun. Recoil je co zas přebije, ne. Ne, Riko, je, že ti to nerozhází, jako když jo, třeba střílíš. Jo, takže stabilizuj. No? Hej, lol! No jo, ono to, jasný. No, jasný, to je pro snajperku ten, že jo, to je pro snajperku ten, takový ten podstavec, nebo na mimino. Na minigun, že jo, takový ten stojan, já jsem si říkal, ono to tak vypadá, a ono to vypadá jak... kravata jsem chtěl říct, ale ono to vypadá jak, nevím, no, co. To nevadí.
Takže doplníme Benal asi, ale žádný nemám ten. Ty nemáš kanister? To já jsem ho vyhazoval doma. Ještě máme 3 minutky. Budeme natáčet skoro hodinu, ty vole. Ty králo. To je šílený. Tak to vypadá, že ten první díl se nauploaduju hnedka a tady tenhle, ten až... No, ten zkusím, ten bude možná ještě dneska. Sice dneska už jsem vydal jedno video, tak já se držím na těch jednou dvou videích. Kam teď? Asi na zpátek, co? Nebo... No, nebo ještě můžem... tady do toho města. Všeho se teď to auto překlopilo? Najel jsem na něco a převrátil nás to málem. Já jsem ho viděl na chvíli na tom, na boku. Ne, nedělej to, máš sebou ten. Mám sebou karžek. No, tak ale i tak. No tak, stejně už se zatmívá, takže víceméně my to tady asi střihneme. No, ale bude asi nejlepší. No a říkám, já většinou budu se snažit co nejvíc, jakože takhle videí zatím, abych ten kanál naplnil, ale pak to ustálím asi na jednom až dvou videích denně, aby jste se taky měli na co těšit, aby to nebylo takový, že... No tak... Tak vystupujem. Shit! Run for your life. Takže radši to tady ukončíme, než nás zase tady někdo zrejpuje. Jo no. Tak, ježiš, já už jsem myslel, že jsi... Paf. Vole. Takže jo, takže se mějte. Ty taky. Jo. A naschledanou. Zatím čau.